Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska jsem hacknul terasu v práci, abych to mohl natočit. Je to taky dobrý prostředí, ten hluk snad zmizí nějakou úpravou. A předem se chci mluvit těm, který nachytala ta náhledovka Vegan versus Adam Ro. Jde o to, že já za prvý vlastně nejsem úplně tak jako vegan, i když si k tomu hlásím z důvodu, já nevím, trvatelnosti a tak, ale to se řekneme ještě později. A hlavně bych nemůžu nějakým způsobem mít proti Adamovi, protože co se týče znalostí o té výživě, tak rozhodně je na to líp než já, i to je cítit z toho videa, i co se týče nějaký fyzický kondice a tak, to je očividný. Jo, takže já prostě vychrtlík se s ním jako nemůžu nějak měřit a nějak se s ním jít do sporu a ani nechci, protože to video, co natočil, mě hodně potěšilo a o tom si dneska něco řekneme. Tak jdem na to. But there's something science can't explain. And this whole idea that you need to have, you know, carry a cooler around all day and have meals every 3 hours, you gotta have 7, 8, 9 hours sleep, you gotta have this kind of rest before you go to the gym, you gotta have this meal 3 hours before you go to the gym, you gotta take this supplement 15 minutes before you go to the gym, at intervals during your workout, you gotta take this, you gotta do this. Tohle je vlastně druhá verze videa. Já jsem točil první verzi a myslel jsem, že to bude na 2 díly, ten první díl měl asi skoro půl hodiny, tak jsem říkal, ne, to je kravina, tohle nebudu dělat. Takže to vemu znova, zkusím stručně a vypíchnu jen věci, které zajímají mě, aby to bylo spíš moje práce samozřejmě a jenom stručně něco řeknu k tomu Adamovo pohledu, abych vás na to nalákal, protože určitě pokud vás to zaujme, i kdyby ne, tak prostě o stravu se zajímáte, tak určitě zkuste věnovat tomu ty 2 hodiny nebo zrychleně, když to pustíte tak kratší dobu a pustíte si to Adamovo video celý, kde o tom fakt mluví dobře, včetně nějaký argumentace a tak, to já tady procházet nebudu. Na úvod rozhodně tohle pokecu chci Adamovi poděkovat. Adame, nevím, jestli to uvidíš, to je úplně jedno. Protože je super, že vlastně člověk jako je on točí takovýhle video, kde za prvý je to prostě takhle výkonný sportovec, prostě inspirující a tak. A má i hodně prostě sledovatelů a sledujících, takže vlastně to má mnohem větší dosah, ta jeho zpráva nebo to jeho poselství, což je super. Druhá věc, co tam je parádní, je, jak vlastně mluví o veganství, k tomu si ještě jakoby řekneme, jakým způsobem prostě se ho i dá zastává a tak. No a druhá část poděkování, to je i takové moje osobní, protože vlastně díky tomu, že jsem to video zkouknul, tak jsem rozjel nějaký díl uvažovaný změny v mém stravování a něco takového, zase pustit nějaké nezdravé věci, kterými jsem se ládoval a tak, a tohle trochu vylepšit. Tak to důležité, co chci říct k tomu jeho videu, strašně mě zaujalo to, jak vlastně se tam staví k veganství. Já jsem se o tom jeho videu dozvěděl od jednoho mýho diváka Davida, s kterým jsme řešili pak zase ve zprávách veganství, vegetariánství a tak. A tak jsem věděl, že o tom bude ten Adam mluvit a mluví o tom a hlavně mě právě potěšilo, jak to prostě prezentuje, jo? Jak o tom mluví jako o nějakým úctyhodným přístupu, že prostě jakoby ta etika, kterou ty vegani hledají a to, jak chtějí chránit zvířata, že to je s tím, jakoby se stotožňuje, že prostě ty věci, co se dějí ve velkochovech, že jsou prostě otřesný a tak. A z tohohle hlediska chápu vegany, vegetariány, z morálního etického hlediska, je to zcela respektuhodný směr, který má budoucnost, co se týče... On sám to veganství vlastně taky zkoušel, říkal rok a půl, že byl vegetarián, půl roku vegan, přímo vegetarián. Takže s tím má i takovouhle zkušenost, ale pak teďka jí trochu jinak, protože prostě má i svůj cíl jako nějak zvětšovat tu svalovou hmotu a tak a s tím to veganství třeba nejde úplně podle něj v souladu. Občas si do veganství i rejpne ve 2 vlastně místech a hodně trefně, ale to si ještě řekneme dál. Další věc, co mě hodně silně zaujala, že to, jak on o tom vlastně mluví a on to prezentuje jako svoji nějakou filozofii a je to jako ucelenější věc, tak se to hodně kryje vlastně s makrobiotikou. Já sice píšu vegan a do názvu vědejí často vegan, ale spíš se považuji za něco jako toho makrobiotika, nebo z tohohle vycházíme u nás v rodině z té stravy, protože to je přesně ten rozdíl mezi veganstvím a makrobiotikou a to, co třeba Adam kritizuje na tom veganství, tak to přesně řeší ta makrobiotika, jo, protože veganství vlastně říká, co nemáte jíst, ty živočišní produkty a řeší tu etiku a ekologii a makrobiotika to je naopak taková jakoby ucelená nauka o tom, co jíst, co ty jídla obsahujou a jakým způsobem je připravovat a skládat dohromady a tak. A vlastně ty principy, o kterých mluví, pak Adam dále stručně zmíním, tak to je dost podstatný části ta makrobiotika. Ne z celý rozhodně, jo. On tam má části, o kterých ta makrobiotika to tak neřeší nebo je řeší z jiného pohledu. Ale tohle je super věc, takže pokud vás třeba to Adamovo zaujalo a nepoznali jste z toho pořádně návod, jakoby co jíst, zkuste se podívat na tu makrobiotiku.
Já rozhodně doporučím knížku Radost ze zdravých dětí. O tom jsem mluvil už xkrát o této knížce, kde je to pěkně ucelené popsané v češtině, případně web jmejinak.cz, který už je teda částečně zpoplatněný, protože se jim to těm holkám pěkně rozjelo, ale tam to je vlastně taky založený hodně na makrobiotice a tak. Tak a teď jenom stručně k té Adamově filozofii, jak to k tomu, o čem tam mluví. Já jsem v té první verzi videa to rozebíral nějak hlouběji. Tady to spíše jen vemu fakt jenom odrážkama s tím, že se podívejte na to Adamovo video a řeknu jenom k tomu nějaké svoje věci. Na úvod, co tam právě říká, to je super. První věc, že vlastně my žijeme teďka ve strašně pohodlné situaci, že můžeme vůbec řešit to, co budeme jíst a můžeme si vybírat, jo? Že v jiných zemích nebo v minulosti někde to bylo, byli lidi rádi, že vůbec se najedli, že zahnali hlad, jo? A neřešili, jaký to má prostě zdravotní dopady, že teď jsme v této době a můžeme si vybírat. Jo? K tomu já přesně dodám, že o tom je třeba i to veganství, který není vlastně v té své podobě přirozený vůči tomu, jak lidi doposud žili a žijou. Ale je tam ta možnost prostě z té přírody uhnout do takového trochu extrému právě kvůli té etice, kvůli těm zvířatům a podobně. Druhá zásadní věc, kterou tam Adam jakoby říká, která to celý jakoby zapoustřuje dohromady, je vlastně ten cíl, který vám dá ta vaše strava. Vy prostě chcete nějaký stav a měli byste si říct cíl, co tím chcete dosáhnout. Jo, on má svůj cíl zdraví, vitalitu a svaly a tím pádem proto tam zařazuje nějaký očiční produkty a tak. Ale třeba jeden takový cíl může být zastává veganská etika. Jo? A pokud se zatím hledete, tak se tou stravou jakoby řiďte podle toho svého cíle. Stejně tak říká, když chcete mít cíl jakoby růst svalů, kulturistiku, tak zase prostě to tělo trpí někde jinde, protože ho zatěžujete nadmírou třeba bílkovin a prostě si tím poškozujete zdraví, ale to prostě k tomu sportu výkonnostnímu nebo tomuhle prostě patří a měli byste s tím počítat a nějak s tím pracovat. Snažit se to třeba minimalizovat. Zajímavý je, jak on popisuje to zdraví, jak vlastně se na lidském těle dá sledovat to, jak jste zdraví z té stravy. Je to na stavu vlastně zubů a celkově kostry, kloubů, pak na stavu kůže, kůže jakožto největší orgán lidský, a potom na stavu stolice, jeho kadění, kdy vlastně na těch zubech, ale i třeba na nechtech, to je zajímavý, to tam neříkal, že na nechtech se dá dobře sledovat taky nedostatek hořčíku nebo nějakého minerálu, když mám vlastně se zvrásčí nechty nebo tam jsou chybí fleky, tak to indikuje nějaký takovýhle problém. U té kůže to taky nerozvádí, tam třeba typicky, když se na kůži udělá nějaký ekzémy, vyrážky, nebo nějaká je citlivá kůže někde, tak to taky značí nějaký třeba vnitřní problém, protože přes tu kůži se vylučují třeba nějaký nečistoty, toxiny a podobně. A u té stolice tam to taky jakoby zmiňuje nějak jakoby krátce. K tomu jen snad dodám, že to opravdu jakoby sedí a vlastně to, jestli se chcete starat o svý zdraví, tak byste měli právě i sledovat, co z vás jde ven, nejenom ta stolice, ale i prostě moč, čurání, prostě podle barvy. Když je průhledná, tak máte dost vody, když není, tak byste měli víc pít. A u té stolice taky řešit prostě tuhost, nějaký jako složení, nebo třeba typicky, když jsou nějaký vážnější problémy, tam může být krev a tak. A to jsou všechno strašně dobrý indikátory toho. A nejde jenom o to kadění přímo, ale i o ty trávicí procesy, nadýmání a zácpy a takovéhle věci. To všechno silně souvisí vlastně s tou stravou a s tím, co jíte. A je to strašně rychlý efekt, když sníte něco špatného, tak vás třeba už ten den začne bolet břicho, nebo se začnete nadýmat, anebo druhý den vám je špatně, případně nějaký prudší reakce typu prostě průjmu nebo zvracení a tak. Tak, dál tam Adam mluví vlastně o nějakých takových základech pro tu jeho stravu nebo pro tu jeho filozofii kolem stravování. Co tam, z čeho vychází vlastně, to je zajímavý docela, že vlastně to staví na základě mateřského lidského mlíka, že se dívá na to, jak je složený to mateřské mlíko a tím posuzuje tu stravu toho dospělého člověka. Tady k tomu mám docela takovou jakoby kritiku, nevím, jestli konstruktivní, ale aby to nebylo jen takový jako chválící. Za prvý tento přirovnání se mi úplně nezdá, protože to mateřské mlíko je prostě vhodný pro děti a pro ty kojence. A potom, jak člověk roste, tak vlastně má jiné potřeby. Jo. V dospívání má jiné potřeby, třeba víc bílkovin nebo jiné složení, víc tuků, cukru, jo, nějaký jiný poměry a v dospělosti taky to samý. Jo, takže je to samozřejmě zajímavý pohled, ale jakoby přesně sedí jenom zase na ty malé děti. Druhá věc je, že on to sice jakoby tímhle se ohání, ale potom, když to popisuje, tu stravu, tak ono možná to takhle řekl v tom videu, jo? Že kdyby se na to zaměřil, tak to popíše líp, ale vlastně to materský mlíko mu slouží příklad jen asi v dvou případech a potom dál mluví o věcech, které z toho vlastně jakoby nevycházejí a vycházejí viditelně z jeho dalších zkušeností, protože s tou výživou má dlouholetý zkušenosti, jak se o to zajímá, jo? Takže jakoby to materský mlíko tam zase není jakoby nějakým způsobem dominantní.
právě ta část jedna významná, která s toho s tím materským mlékem úplně nesouvisí, je, že hodně mluví o přirozených potravinách, o whole foods, celistvý potraviny, základní potraviny. To je to, co ze zdraví výživy všichni určitě dobře znáte. Záleží, jak se vám to daří třeba plnit, pokud chcete. Jo, ale nejíst prostě jakoby průmyslový výrobky, nebo on rozlišuje prostě potraviny a výrobky, jakmile to má šarový kód, tak je to prostě nějaká složenina, která prostě je to nějaký výcuc nějakých látek. Jsou tam nějaký prostě další chemický doplňky a takové věci, jo. Že prostě jenom základní potraviny, celistvý potraviny, celozrnné potraviny, ovoce, zelenina, i to živočišný jako v celku a ne, já nevím, co uzeniny, tak tímhle tím stylem. A to je věc, která část s tím materským mlékem nesouvisí, ale je to taky strašně zásadní věc. Pak tam vypichuje strašně důležitou věc a je to tak, jako i podává. Mluví tam o mikrobiomu, o složení střev. Jo. On to tam říká, že to je taková jakoby neznámá věc, o který se moc neví. Já to třeba znám, jo. Je to možná zase díky té makrobiotice, kde vlastně se pracuje s tím, že to ty střeva, nebo to je prostě to poučka lékařská, že vlastně ve střevech se tvoří celá imunita. A strašně záleží na tom, jak máte ty střeva vlastně kolonizované bakteriema, které vám pomáhají rozkládat tu potravu. Jo? Vlastně lidi jsou takovou jakoby kolonií, nebo lidský organismus je prostě taková takový prostředí, kde prostě žijou i samostatní organismy, které jsou takový vaši jako symbionti, už jsou s náma tak dlouho, že už jsou součástí našich střev, ale jsou to vlastně samostatní organismy. A právě složení toho mikrobiomu za prvý ustanovuje to, jak každý má individuální nějaký stravovací prostě návyky a dopady jídla, protože každý ten mikrobiom má jinak. Důležitý je, že ten mikrobiom vlastně dostáváte od matky po narození a pak ho upravujete tím, co jíte. Jo? Když jíte hodně, já nevím, fruktózy, cukru, o tom tam mluví, tak se vám tam vytvoří bakterie, které prostě zpracovávají cukr a pak potřebujete víc a víc cukru, protože oni se potřebují živit něčím. V tomhle bodu taky on vlastně zase mluví o tom mateřském mlíku, že vlastně v tom mateřském mlíku je asi 700 druhů těch jakoby bakterií, který se tam dostává a to je naprosto unikátní v jakýmkoliv jiným jídle, vlastně to vůbec nic takového není. Jo? I v nějakém kefíru, když se udělá jako přírodní kefír českozího mlíka, který doporučuje, tak tam je asi 20 druhů dělej bílkovin a když nějaký kefír komerční, tak tam jsou 4 druhy, jo, že to je úplně nic proti tomu materskému mlíku a tím je vidět, jak je prostě důležitý a jak i ten mikrobiom, jak je strašně důležitý a jak to ovlivňuje celý to zdraví a vlastně, když se na to zaměříte, tak to můžete i se léčit a podobně. Poslední věc, co zdůrazňuje jakoby ty východiska, a to je zase něco, co je společně s tou makrobiotikou, je zaměřený vlastně na alkalické potraviny nebo oproti kyselotvorným, tak jakoby zásadotvorné potraviny. Dneska spousta jídel je prostě překyselujících, to jsou i ty průmyslově vyráběné potraviny a uzeniny a sladký věc, je to všechno a překyseluje organismus a ten organismus pak musí vytvářet zase ty alkalické prvky, které to vyrovnají. To pH, který musí být vždycky vyrovnaný a tím se oslabuje ten organismus, protože to třeba bere vápník z kostí a podobně. Takže je dobrý se zaměřit na ty alkalické potraviny, ty zásadotvorné, které vlastně to zase nějakým způsobem vyvažují. Pokud byste nevěděli, jaký jsou, tak to je přesně dobře vidět v té makrobiotice, která je založená vlastně na škále potravin od yin yang, od právě těch kyselotvorných pod zásadotvorný a něco mezi tím neutrálního. Jo. Takže příklad třeba, co je zásadotvorný jáhly třeba, jako obilovina, myslím, že jsou. Rejžeta je neutrální, pak hodně extrémní, všechny ty kyselotvorné potraviny je prostě alkohol, živočišní výrobky, mlíko a tyhle ty věci. Jo, takže to právě tímhle tím vyvažovat. Jo. Populární jsou hodně antioxidanty, které přesně dělají tohleto. Tak to je třeba ovoce, který ho zase neporučuje moc jíst tolik, to se k tomu ještě dostane. Tak už to začíná být dlouhý, tak já to zrychlím, aby jsme to dotáhli. Potom tam mluví o tom, co vlastně nedoporučuje, jako čeho se vyvarovat, což jsou zajímavé věci, tak jenom stručně. Mluví tam vlastně o pasteurizovaném mlíku, jak je špatný za prvý kravský, není vůbec pro nás vhodný. Tady je jedna ta výtka vůči veganům, že vlastně vegani používají argument, že jsme jediný savci, který pijou mlíko jiných vlastně zvířat, ale prostě my jsme savci, kteří dělají spoustu jiných věcí, lítání do vesmíru a tak. Takže vlastně to je trošku takový chudý argument. Navíc, když dáte mlíko kočce nebo psovi, tak to taky vypije. No to je jedno. Ale pasteurizované mlíko je prostě za prvý kravský, který není tím složením pro nás vhodný, nemůžeme ho trávit, laktóza, prostě kasein a tak. To jsou i veganské argumenty. Tak i ta pasterizace to prostě celý vlastně zlikviduje i to, co tam bylo v tom prospěšný. Takže on, když mluví o nějakém mlíku, tak jedině snad kozí mlíko, že se hodně podobá tím složením tomu mateřskému. A zase udělaný, zakysaný z toho, aby bylo zásadotvorný nekyselý tou tibetskou houbou nějakou udělat si z toho přirozený kefír.
Další, co hodně kritizuje, bohužel nezachází moc do detailů, jsou rostlinný rafinovaný oleje, což jsou prostě jenom nějaký prostě vypreparovaná jedna část z té rostliny a z toho je prostě udělaný olej a pak to prochází nějakým 20 krokým procesem, než se z toho vytvoří ten olej. Je to prostě úplně umělohmotná potravina bez jakýchkoliv živin. A když se to i přepaluje třeba tak, tak to je ještě prostě to karcinogenní a takovýhle věci. Pak hodně kritizuje fruktózu jako jednoduchý cukry, což je hlavní problém, že ten cukr je dneska ve všem, jo, ale i třeba v tom ovoci. Jo. Takže prostě, když chcete ideálně zacházet s cukrem, tak nejíst žádný cukr, který je někde v průmyslových výrobkách a v ničem, vyhodovat se toho a doplňovat to tím ovocem, ale jenom trochu ovoce, protože když ho je moc, tak už tím je taky problém. Navíc to dnešní ovoce je prostě přešlechtěný, plný chemie a tak, takže si s tím zase úplně tolik nepomůžete. Cukry se mají správně doplňovat jakoby z polysacharidů, co znamená co obilovin, ze složitých cukrů, které se vám pak v těle rozložili vlastně na glukózu. Čtvrtá věc by byla nadmíra bílkovin. A toto já beru jako jeden z největších problémů dnešního světa, hlavně v Americe. Protože v dnešní době je bílkovin všude tolik a je to takový strašný bordel, nepochopení, absence selského rozumu a chápání lidského trávicího systému a toho, jak využíváme vůbec živiny a toho, jakým způsobem fungujeme, jakým způsobem fungují svaly, buňky, že je to prostě až smutný. Další věc je potom bílá mouka. Pak jako se ještě se k tomu vrací a mluví přímo o lepku a vlastně říká jediný pečivo, který dává smysl, tak je prostě kvašený kváskový pečivo z čerstvý mouky, jo? Že ty standardní pečiva z droždí, tak tam už jsou zase špatné věci, je to ještě plný emulgátorů a nějaký chemie, rychle se to pak kazí a vlastně když to hnije takhle na venku za týden, tak to mě to prvního vám to dělá v těch střevech, jo? Když to kváskový chleba, ten časem jenom stvrdne a vlastně nesplesní. Na konci ještě pak mluví o chemii, obecně o chemii v jídlech, konzervantech, aditivách, barvách a tak. To je to, jak mluvil na začátku, přirozené potraviny a ne výrobky, tak to je přesně tohle ono a to je prostě zase další velká špatná věc. Tak, potom v další části má takovou pasáž, že hodně mluví k těm veganům a to je taková jeho ta druhá kritika. On řeší to, že vegani řeší, co nejíst, ale prostě zachraňují to všechno tou rostlinnou stravou. Ale ta rostlinná strava je jakoby relativně riskantní, jo? Protože ty rostliny mají v sobě ty živiny všechny, ale špatně se tráví, jo? Protože často obsahují nějaké antinutrienty, prostě látky, které brání tomu trávení. A je s tím potřeba pracovat. Nebo třeba, když chcete doplňovat ze sluníčka nějaký vitamíny, tak zase byste měli jíst nějaký potraviny, které jakoby usnadňují to střepávání. Jo, a aby se ty živiny z těch rostlin dostaly ven, tak se to musí nějakým způsobem upravovat. A často to vegani znají, jo, to je různý klíčení semínek, namáčení, teplná oprava, fermentace a tyhle ty věci. A tohle zase si přehodím to svoje, protože přesně tohle řeší makrobiotika, která přesně řeší tyhle ty věci a přesně s tímhle tím radí, aby se usnadnila vlastně ta stravitelnost té potravy. Tak, ke konci pak trochu mluví o tom, co vlastně jíst, i když neřekne nějaký celkový jídelníček, zmiňuje vlastně plody země, to znamená hodně hlavně zeleninu, obiloviny, to doporučuje jednoznačně. Pak mluví o včelých produktech, tam říká, tady se neshoduju vlastně s veganama, protože vegani ani včelí věci nechtějí jíst, takže on tam mluví i dost o medu, ale pak jsou i snad asi nějaký další takový ty kašičky, mateří a tak, protože to je hodně léčivá věc, když se dáte lžičku prostě denně v zimním období, tak je tam spousta vlastně léčivých jakoby prvků, minerálů a tak. Takže s tímhle já třeba taky souhlasím, proto se nemůžu prohlašovat úplně za vegana, protože med třeba taky jíme. Pak další tam mluví o živočišné produkci, tady přesně říká, pokud jste to být vegani tak, a nejste jakoby nějaký výkonnostní sportovci, tak to vůbec neřešte, nejeste ty zvířata, jen si dejte prostě ve 12 a můžete všechno plně vlastně nahradit to veganskou stravou, je to úplně v pohodě. Ale on říká, já prostě protože chci i ty svaly řešit, tak řeším i tu živočišnou složku, to znamená občas teda třeba klidně nějaký to maso, prostě, ale ze zdravého zvířete, bio a tak. Jo, nebo z nějakého takhle chovu. Rybí olej hodně o něm mluví, což to platí taky docela dobře obecně, tam je hodně vitamínu D, vyvážený omega kyseliny a podobně. Pak zmiňuje třeba zase to kozí mlíko a kefír z něj. Další věc, kterou zmiňuje, je mořská produkce, což je zase něco, co se odráží v makrobiotice, protože kromě ryb tam říká i o řasách a to je zase doména makrobiotiky, kde se řasy hodně používají, ať už při vaření sluštěninama nebo že ho suši, když si uděláte. A taky to má efekty, že když to přehodíte k těm luštěninám, tak oni jsou pak líp stravitelný zase, jo? Je to zase něco proti těm antinutrientům, takže to je zase parádní odkaz na to.
No tak jo. Jo, tak jsem se úplně zaskočil tím, že jsem vlastně na konci, takže to je rozhodně kratší než ta první verze. Pokud vás to zaujalo, o čem jsem trošku mluvil, tak se rozhodně na to Adamovo video podívejte, je fakt super. Já jen teda dodám něco na závěr, co k tomu jsem chtěl říct. Zase se odrazím z toho, o čem mluvil na začátku, že vlastně my teď žijeme s hodně velkým pohodlí, že si můžeme vůbec řešit to, co bude míst, že máme toho jídla dostatek a podobně. Jo. A to vede i k tomu, bál jsem se o tom s kolegou nedávno, že vlastně dneska je spousta těch výživových směrů a doporučení a knížek, mluví o tom i ten Adam, jo, že spousta, že můžou lidi prosperovat na paleo, na veganský, na vegetariánský, na týho, protože je důležitý, je, co mají ty jídla vlastně společný, o tom mluví, jo. A to je přesně i ta otázka, jako když je spousta těch směrů, tak který si vybrat, který je ten správný. A za mě je to právě hodně ta makrobiotika a i to, o čem mluví ten Adam, taky hodně se blíží tomu, co je přesně to správný. Tam je důležité se zaměřit na ty principy, protože ty jsou pak těm směrům společný, třeba ty celiství potraviny, ty diety taky hodně řeší, jo, hodně se jí zeleniny, jo, ve všech těch dietách dá se říct, jo, když máte i tu keto nějakou, anebo právě to palo, tak vždycky tam je nějaká i ta zelenina, takže to je taky společný. A právě to, o čem mluví ten Adam, tak si myslím, že to je hodně dobře přístupný pro všechny, ty, co nechtějí být vloženě vegani. A je to prostě super. On tam mluví o tom, že to chce sepsat do knížky, což by bylo určitě parádní, protože to video, jak to říká z hlavy, tak prostě něčem je takový nedostatkový. Mluví tam o studiích, který prostě nějak nerozvádí a pak se k něčemu jakoby vrací a tak, tak ty knížce by to bylo určitě super. Takže Adame, pokud se na ní chystáš, tak ji určitě napiš a určitě bude stát za to. Tak jo, tak to by bylo všechno z mý strany. Napište mi komentář, co si o tom myslíte, ať už o té ideální stravě, případně jestli jste viděli to Adamovo video, tak to můžete nějak dát taky vědět, co jste na to říkali. Pokud se vám tenhle můj rozbor líbil, tak hoďte like a pokud jste u mě poprvé, že jsem vás nalákal s titulkem nebo něco, dokoukali jste to až sem, tak rozhodně díky a podívejte se na moje další videa, třeba přes seznamy videí a uvidíte, jestli točím něco, co by vás zaujalo, pokud jo, tak dejte odběr. Tak jo, díky moc za koukání ještě jednou a budu se těšit příště a další video bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, tak jako vždycky. Tak se mějte. Čau.